Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za slovo. Když jsem tak přemýšlel, co bych tady řekl výročí 28. října a neopakoval již 100krát vyslovená kliše, bylo to docela jednoduché. Nejlépe je začít vždycky u sebe. Ne teda jako přímo u sebe, ale obrátil jsem se na svou rodinu. Můj děd byl přinucen v roce 1916 nastoupit do armády jisté nadnárodní říše, jak už bylo řečeno, a 2 roky bojovat za její záchranu, která naštěstí nenastala. Měl velké štěstí, přežil. Za neuplynulo ani 20 let, nebo krátce 20 let. Další má příbuzná, má prateta, byla přinucena další novou říší, která sama sebe označovala jako třetí říše, opět nastoupit, tentokrát nikoliv na frontu, ale na frontu pracovní a otrocky dřít v továrně na munici, kde si u Dortmundu. Opět měla štěstí, přežila, ale moc jí to platné nebylo, ztratila nejlepší léta svého života a zničilo jí to celý život. Moji rodiče byli opět přinuceni, opět novou říší, která sama sebe prohlašovala za konečný vrchol vývoje lidstva. Opět několik desítek let na tuto říši pracovat. Zase měli velký štěstí, přežili to. Jak? To už je další otázka. No a dostávám se k sobě. Před více než 20 lety jsem v pondělí 20. listopadu 89 kousek odsud pochodoval o Václavském náměstí a přesně tady za vámi v Národní třídě zavolání, už je to tady a to je ono a cinkání klíči. Tehdy jsem si stejně jako většina z vás myslel, že již nikdy se nevrátí doba, kdy přijde nějaká říše a bude nám vykládat o tom, že ona je tou poslední fází vývoje lidstva, že ona je tou nejlepší, že její myšlenky, které my snad ani ve svých omezených myslích nedokážeme ještě teďka pochopit jejich krásu a jejich prospěšnost, že by něco takového mohlo nastat. Ale je to zde. Nastalo to v roce 2013. Bohužel občané rozhodli v jediném referendu, které bylo do té doby a od té doby schváleno, a jsme opět součástí další říše. Ovšem tato říše, řekněme v pořadí 4. nebo kolikátá, už na to jde lépe, promyšleněji, použiju takové oblíbené slovo, sofistikovaněji. Netahá nás do armády, nežene nás proti kulometům, nenutí nás otrocky pracovat v továrnách na zbraně. Nechá nás v relativním klidu pracovat, žít, živit se, vydělávat, ale sotva něco vyděláme, více jak polovinu toho nám sebere, protože neuznává nás za hodny toho, abychom mohli sami rozhodovat si nejlépe o penězích, které vyděláme. Protože opět jsou to nikým nevolení moci páni, kteří znovu a znovu opakují ty též chyby. Opět si myslí, že ví lépe než každý z vás, co je pro vás dobré, co máte nakupovat, co máte jíst, čím si máte svítit, v jakých autech máte jezdit, čím máte topit,
A když ti nebude topit, tak přijde kontrolor a zavře vás. To jsem řekl teďka naposled, se nám před několika lety zdálo jako sci-fi. Dneska je to návrh zákona ministerstva životního prostředí. Takže k čemu jsem dospěl ve svém uvažování? Již žádné další říše, ale tato říše se hroutí sama. Ale aby se zhroutila rychleji, když ji necháme hroutit samotnou, bude v agonii nám způsobovat obrovské škody, nám a našim dětem. Je třeba, aby každý z nás, už to tady padlo, něčím a teď hned přispěl, chodil mezi lidmi a říkal, toto je tato říše je náš nepřítel, nic nám nepřináší, nevěřte tomu. Já si myslím, že legionáři v první světové válce a odbojáři v druhé na všech frontách, ti rozhodně nebojovali za vybudování nové nadnárodní říše. Ti umírali na všech frontách za samostatnou, svrchovanou Československou republiku. A proč bychom měli bojovat proti této nové říši a proč bychom měli bojovat všemi svými silami za samostatnou Českou republiku. Je to velmi jednoduché, protože je to naše povinnost vůči nim. Děkuji vám.